všechnu stadionu, jedná dovolte vám všem, kteří jste dnes chtěli pozvání firmy Suprafon a Národní divadla na křes, nebo spíš na udělení v život, od CDčka dvě tváře Evy Urbanové. Já jsem velice ráda, že mohu zpívat Národní divadlo, protože pro mě je teda pro Českou operní pěvkyni scéna číslo jedna, tak jsou ta ostatní divadla ve světě a všude, prostě všude ve světě, ale já jsem Češka, že to dostanu do smrti, takže pro mě to je větší nebo. Já jsem vybírala vlastně ty skladby nebo arie na CDčku tak, které mám nejraději, tak v tom klasickém CDčku si myslím, že jsou arie, nebo mě vlastně moji fanoušci nebo prostě posluchači nejvíce mohou vlastně posoutit můj hlas, pro co se hodí. No a to takové CDčko, tam jsou zase ty písně, které mám absolutně nejraději. A jsou tam i výstavby skupinické skupiny Nightwish, protože tam mě poslovila tím, že vlastně i když se tam dá takový trošku až heavy metal, protože vlastně to spojeno s Václavem, který může být klasické školení a že vlastně i první věky mezi s nimi vlastně. A proč vlastně jsem asi tady? Já jsem loni nějak touto dobou nebo na podzim se díval na koncert 26. prosince na koncert mistra Karla Tota a Evy Urbanové. A byl jsem zvědav, jak vedle takového mistra se operní pěvkyně, vynikající operní pěvkyně, řekne své role. A co tam budeme zpívat? Co? A i to, samozřejmě i to. A když koncert skončil, tak jsem neodolal a napsal jsem paní Evě Urbanové krátkou SMS-ku, že byla skutečnou ozdobou toho koncertu. A Evička mi za pár minut odpověděla, že od vás jsem to opravdu nečekala, pane Evička. Ona právě jako se chcem rok popovala, rokerka, má smysl pro to neukázat mě, že by mě mohla prvním tónem učesat dozadu a druhým směs z jeviště, ale přizpůsobila se tak barvě o dynamice hlasu, že bych to mohl přirovnat k tanečnici, partnerce, která přesně dopředu ví, jaký dělám krok. A to byla pro mě lanutka na svátek, se s ní zaspívat. No a když se to podařilo mi vlastně po druhé, byl to už velký svátek, protože měla za sebou mezinárodní úspěchy ve velmi prestižních operních domech. Přeju, aby to album jubilejní, album Sandberg narozeninám kulatým dohadle, aby to bylo vlastně právě ten začátek té velké cesty. Tohle CDčko to vlastně poprvé reprezentuje celou Evu Urbanovou, který je její tváře. A myslím, že na každé aby si vybral tu, která jim se líbí víc a věřím, že bude hodně těch, kterým se budou líbit. Děkujeme. Přísahám, že jsem